Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa a ano, v tomto videu se podíváme konečně na Velblouda. Velbloud pochází od technických služeb z Černé nad Orlicí, byl zachráněn, je v původním stavu teďka a my se ho zrenovujeme a rozsvítíme ho, takže to bude taková renovace a prostě ho rozsvítíme. Je to v původním stavu, ještě nevím ani jak to tam vypadá, akorát vím, že výbojka je černá, tady mám novou takovouhle. Takovouhle 150 W Teslu nějakou. No a prostě dneska si to opravíme a potom vyzkoušíme. No tak tyhle ho mám takhle. To je on ten velbloud. Taky musím oškrabat ty skelný vlákna, protože to pustilo, tak aby to nekousalo. Tak to taky prostě opravím a zrenovuju pořádně a bude zase pěkný a pak někdy v budoucnu možná půjde na stožár. Tak jako první tady si asi odděláme to plexisklo. Protože je, tam něco hrká v tom, to neznačí nikdy nic dobrýho. Tak, no plexisklo je prasknutý, to musím slepit vteřině, nějakým jsem tady ještě nějaký. Ale ne, to nevadí, protože tady mám již tak nový. Tak. Plexisklo, oni jak to totiž sundavali, tak asi jim tohle spadlo, nebo já nevím, je to tady naprasklý. Jo, pálí. Jsem na zem, snad se to nerozbije. Výbojka. Jsem zvědavý, jestli pojede, ale podle toho, jak vypadá, tak to asi ne. Takhle poznáte, když sodíková výbojka už ztratila životnost, to už ji nikdy nerozsvítíte. Takhle bude černá. A je to Tesla Holešovice, ZAC 152. Se to leskne. Asi budeme moc vyhodit, nebo nechám si ji na něco, a nevím na co ještě. Nejlepší bych do toho Velblouda pak zkusil dát v budoucnu nějak tuhle baňatku 400, a to už by to tam nebylo, ne? Ty, ona by tam fakt šla. Heh, fakt by tam šlo tahleta. 400 a to, a tohle teda je, tady ta odrazová plocha vypadá dobře, akorát, ale tak to vyčistím, protože tady je nějaký hmyz v tom. A teďka v tom něco hrká, ale je těžký něco v tom. Tam budou vosičky určitě. A už to vidím. Velbloud vypadá, že asi ho fakt hodili na zem, protože tady je urvaný to trafo, takže asi ho fakt hodili na zem. Nebo už to asi, to trafo se urvalo, protože ono se to dost často urvávalo, když to vyselo z hůru nohama. No a tady to praskví, takže to fakt narazilo někde. Ale jinak tohle, co to je v pěkné stavka, trošku tu bordel trochu. Jdeme rozebrat nějak. Tady oddělám tohle, to jako první. Tady někdo naprasil vrut do toho. Takovej do železa tady dal vrut. Když to klasickýho šroubku. No. Tak tohle nepovolím. Tam vrátím ten vrut asi, protože tam nepovolím fakt tohle. Ale tady osmejkanej závit už. No je to hliník, tak to tam zase, tak to tam zarezlo, ale to nevadí, ten ta konzole stejně tam půjde k ničemu. Tady oddělám akorát tohle. Tak to taky nepovolím rukou. Si musím vzít na to nějaký klíč. Tak, já oddělám aspoň tady on to. A ta svakovnice by mohla jít, tady půjde slušně docela. A tady on má taky jeden kondenzátor, ty 250 W už měli dva. Nevím vůbec, proč, ale kvůli něčemu asi, jo. To taky nejde. A tady tím už to jde. Já v tomhle tom videu vám ještě ukážu sadovku. Jsem v posledním videu o ní mluvil, jak jsem si ji z Holic přivez. Tak o sadovce bych chtěl říct to, že nakonec jsem tam byl u technických služeb a dostal jsem snad 11 kroužků.
Takže už by je úplně by bylo jedno, že mám tam ten rozbitej, ale jako oni to normálně sundali, protože dostali úkol na sundání a sundali to prostě a to plexisko nerozbil, akorát ten kroužek mi tam zapomněli dát, ale to vůbec nevadí. Jsem si myslel, že to tam odflak, to udělali schválně takové, ale pak mi to vysvětlují, oni to schválně neudělali, oni zapomněli mi tam dát. Ale mám jich 11, tak mi to je už jedno. Takže moc krát děkuju technickým službám Holice za to, že mě sundali sadovku rychle. Ježiš, to nejde nějak. Musím odstrojit první ty orgány, abych ho pak vyčistil. Vyfouknul vzduchem, bože ty orgány tam vadí. Ta tlumivka je asi zničená už, ale to trafíčko může být dobrý. A tlumivku tady mám novou, tak to... Proto oni kufry, když měli tu tlumivku takhle, tak tam měli přes sebe ještě to železo, aby se nestalo, že to odpadne takhle, protože ta tlumivka v kufrech visela takhle. To je to hvizu. Tak proto to tam takhle bylo, aby to neupadlo lidem na hlavu. Zapalovač vypadá, že asi původní nebude, ten už tam taky někdo opravoval, ale mám původní, jak tam dám původní. To je na prsou dutinku jednou, nevím proč vůbec. A je to ten starší typ zapalovače. Už to nejde. Jo, mi to tam nedá. Tak. Zapalovač. Se koukneme dovnitř, oddělám to celý, aby se to dalo dobře potom obrousit ten laminát. Půjdem pryč. No, ono to jde povolit i, se divím. To je úplně na... Normálně asi fakt s ním hodili, protože tohleto jen tak se neoddělá. Tady. Ten zelenožlutý počítač tady dali tvrdej. Tady mohli dát měkký normálně. A tohle co tady. Co to je? Ten s nimi asi měli krátkej šroub, tak tady naprasili podložku, aby se to dalo zavřít. A to tady nechám, bo to nechci oddělávat. Tak teď se koukneme na tu světelnou část. Takže teď jak je to úplně lehký. Ve světelné části musím povolit toto a tady je beton nějaký nebo co to tam je. No. Ty jsou podložky. Tam nechám. Tak si na tom se zjít ten šroubovák. Tak jsem zpátky, obstaral jsem se tady, snad tím s tím už to mohlo jít povolit nějak. Jo, jde to. On tam ten byl, neměl, byl tenkej strašně, jak se ohejbal. Už to jde. A jinak velblouk na toho jako, toho ležím kolikrát, třikrát. Mám 250W. Pak mám 150W, pak znovu 250W. Ten jeden je na 400, ne na 250, ale má tam tlumivku jinou. On byl původně na 400, ale tlumivka byla špatná. Tak, tohle se mi ztratí. Tož nečím to tam nežít. Na bobinku tam nechám, ale on to drží, je ten kondenzátor tam byl, jasně, to drží tady na tom, já ho odstřihnu, já to spojím, protože tenhle kondenzátor mám, tak to nevadí, tak, fuj, tak tady je bordel, to fakt, to jsem nečekal,
oni se tam dostávali tady těma dírama ten hmyz, protože tady, tady to hřálo, tak se tady hezky nalesla, to byla trouba na hmyz. Jo, tak tohle je tam fakt neskutečně, blé, fuj, fuj, fuj. To ještě na mě vyskočil nějaký pavouk, jako tyhle ty mouchy, ale mouchy a tohle to prostě mě nevadí, co tam je. Ale nejhorší z toho jsou pavouci, takový ty velikánský. Jsou fakt nechutný úplně. Tak vlastně ty mouchy jsou ještě v pořádku, ale prostě nejhorší, když tam je pavouk. A pavouk to je ještě dobrý prostě. Ten pavouk je fakt hodnej. To se mě ještě nestalo naštěstí, že jsem v lampě našel nějaký, ale musím to ptát asi. Jak to tam nalezlo úplně? Když jsem nakladl ty, ty... Co tam byly? Tady ty malý mušky jsem nakladl hlavně. Tady spousta těch křídel takových. Fuj! To je chutný. Tak to povolím. Pivo, už to mám značil. To ani nedrží ty šrouby tam. To jim fakt spadlo asi, no. Oj, tady prachu. Tak. Ještě ten dům. Hej, ale to fakt nedrží, to fakt někde spadlo, nebo já nevím, já jsem tady toho nastuženého neměl, jsem tady teďka jsem přivážel posledně a ještě jsem mu nevěnoval pozornost. Jsem mu tam hodil do skladu a byl tam takový zapomenutý. A jak velbloudi taky nejsou špatný, jako hodili by se. Hele, víte jak já to vždycky mám? Já to mám tak, že když se jede k technickým službám, tak oni tam mají spousta lamp, který už i mám, ale prostě oni řeknou, že je vyhodí, jinak jestli si je nevezmu, tak mě je jich líto, tak je vždycky nechám prostě, aby si je vzal. A pak až přijdu domů, tak poslouchám, proč jsi to vzal, když takovouhle už máš, už jich tady máš 10 a já řeknu vždycky, mě jich bylo líto, proto jsem si je vzal. Fuj, tady to je taky. Tady se celý ten hrb, tady toho velblouda. Tohle musím z toho dostat nějak, tady to třeba jde. A jak kdyby velbloud byl někde, tak já ho vezmu, když ty nejsou špatný úplně, jako jsou dobrý velbloudi právě. Ty jsou z 80. let, to byly pokufry velbloudi. První byly ty Včka, převracečky prostě, pak byly kufry, teď potom velbloudi nakonec. Velbloudi se ještě vidějí a kufry, ale ty Včka prostě ty už se nevidějí nikde. Někde málo jo, ale... nesvítějí třeba, nebo prostě jsou v blbým stavu. Ty Včka se vidějí hlavně ve fabrikách, ještě docela dost starých. Třeba my tady máme betonárku, ale prostě tam jsem byl starostou už asi před rok, no už je to rok dávno. Jsem tam byl a poprosil jsem, jestli mě tam sundá 2-3 lampy, ty převracečky, a ne, ještě, už to je rok pryč a nesundal mi nic. Se na ně můžu vyprvnout taky. Tady poslouchejte muzikom, to je síla. Tak to tam je úplně nějaký zarezí. Hele, to jsem dostal nějakým způsobem, dočkej ještě to poslední. Hele,
Tak, takhle vypadá ten herb kompletně rozebraný až na tohle, to bude, že to prostě nešlo z toho. Víte co, ono je taky zvláštní, že prostě v Holicích ta lampa, normálně ta sedovka, co mi sundovali, tak prostě fungovala a... Počkejte, ta sedovka normálně fungovala, prostě svítila a oni mi prostě sundali a tady v Brohrádku prostě je betonárka stará opuštěná, že PSV tady je. Ty lampy převracečky nesvítěj a ani nikdy svítit nebudou, prostě, a oni ta plošina už tady byla, nevím, 10krát snad už do toho ruka, nebo to možná víckrát, a prostě, prostě tam nezajeli a nesundali ani tu lampu, co je u toho, prostě u toho dvora tam, prostě u té brány, a víte, kvůli čemu tohle jenom je, protože když máš známý, tak jde všechno, a jelikož já tam moc známý nemám, tak prostě to nejde, nebo prostě jsou líní jak prasata, tak co jako. O nic jiného nejde, tak. Co tady bylo? Tady byla nějaká pojistka, to vypadá, tady se obtisky nějakého obdelníku. Nebo je to, je to obdelník, tak. Je to ten nechutný, fuj. Tak. Velbloud je rozebraný, hrb ten už, ten taky vezmu, ten taky je špatný. Jinak tenhle ten hrb není původní, ten původní hrb ten byl popraskaný, jak jsem obzal místo z jiného velblouda. Ono jich tam bylo víc. Tak. Jako první asi, tu už neopravím. Umeju ty malé součástky tady. Si natočím do kýble vodu, umeju jako první ty malé součástky. Tak, natočil jsem z té vodu a teď to jdu umejt nějak z toho nejhoršího aspoň. Jak to docela jde, protože tady nic nejde, že ty pavučiny nechutné, se opláchne jednoduše. Vidíš, to pokládám do sucha, je tady ten šroub nějaký zarezlej. Tak další. To já se vám ozvu, až to bude hotový, protože tady bych byl fakt hodně dlouho na tohle, protože tady těch součástek je hodně. Tak, mám to tady umytý, obstral jsem si nový zapalvač takovejhle, nějaký teslácký, akorát to je trošku promáčkej, ale to by nemělo vadit, snad bude funkční. Kondenzátor jsem vyčistil od voleje vyteklýho, tlumivku jsem si vzdal novou, tady výbojku, tady kabeláž nějaká, fuj. A potom jsem si vyčistil ještě tady len ty ty součástky jsem si ještě vyčistil, a pak jsem si našel nějaký kabel ještě takovejhle na vyzkoušení. Tak. A teďka se budu muset teda obrousit tady len ty prostě součástky na toho velblouda a to se přesuneme ven, aby jsme to tam obrousili, ještě takhle papírem ten laminát. A vypláchnout taky, protože musí ten hmyz, jsem dostal z toho nejhoršího, nějak aby to šlo, tak se nepřesunout ven a jdeme to udělat. Tak zase jste na to, tady je šmilgr papír a tady nějakou houbičku a teďka to vypláchnout. Tak to úplně zažraný. Jak tam nakleli ty larvy do toho, to je strašný. Nebo já nevím, co to je. Ten hmyz, jak se tam nakladl, jak to je zalepený. Tohle to byla nevýhoda velbloudu, oni to měli krsku, aby mělo chlazení. Uj.
jsou nějaký hovna na tom. Tak tady to nemusí být zase tak úplně čistý, tady to nevadí. Stejně to bude pod tím podklopem a stejně až to tam naschovat, tam nalítá znova to, až to bude hřát. Hlavně v létě, v zimě to tam nelítalo, hlavně v létě. Jakože hmyzu je všude hodně, až se ochladí, tak jdou do tepla. Fuj. Tady to chci dostat asi z toho nejhoršího jenom. No, vypadá to dobře, docela, protože to byl plný hmyzu. Tak, tady, teďka to jdeme namočit ten laminát a obrousit to, protože tohle to úlemky, to je hrozný. Ty nejhorší jsou ty hmyzy, jak se tam lepí na to ty kuličky, nevím, z ty. No, šmel do papíra si to obrousit. Já vám tady dám timelapse, protože to je taky na dlouho to broušení. Tak vypadá to pěkně, teďka už. Takhle to má vypadat, taková to jen z toho nejde, protože to je od nějaký, nevím co to je, nějaká barva tam rozlitá, ale tam to se mi nějak podařilo dostat. A teďka jdeme umýt tuhle tu kravinu, to tělo toho velblouda. Tak jdeme utírat. Stop. Thank you.
To je strašně, který má tyhle ty, prostě ty články, jak to tady má, nebo jak tomu říká. Prostě ty díry, že to nemá rovinu. To je kvůli tomu hmyzu, nebo kvůli vodě, aby se nerozlejvala, když tam zateče třeba. To je kvůli tom. Tak máme učeno, umyto a teďka se jde skládat. A začne se skládat tím, že se začne vracet ten předřadník, je. Nebo jak se začne. Protože když tam dám potom tamto, tak... Ne, já tam dám první, ten křát tam dám. Tady jen to a na to dám, tak to bude takhle. Takhle. No já to musím smontovat takhle, protože ty šroky jsou tady. Ježišimaria. Tak, teďka tam mají být ty dlouhý. Tenhle. Co to je on? To nevím, asi měl by to být on. Já je to on. Tady se nevyšlo, takhle. Jak pěkný velblouk, když on je jaký hezký. Jako je už několikátej, ale pořád je hezký. Trošku větší, ale to je trošku kravský světlo, ten velblouk, no. Na 13 klíč si musím zajít. Já se táhnout, aby se to nepovolilo už. Mělo by to držet. Tak teďka tam dám tohleto, tu vanu. Jak to bývá u velbloudu? To je... Jo, to je tohle. To je připájený nebo co? To má očko tady. To vypadá, že asi jo. Tak to tam tady za to, že mám to jedno asi. Takhle se musí dát šroubovák. Matička se vrátí. Je, ono je tady uzubená podložka už i. Matičku.
se mohl spojit s tím modrým, ale... No, ježiši. Když mu nejde, ta objímka je povolená celá taková. Takže jim to fakt spadlo, protože takhle to by se nějak nekouvalo. Nebo tím bzukotem, jak to trafo bzučelo, tak taky to je vybzučení už. A jak to je, ono to není takhle, ale oni to mají ty velbloudi naopak. To je takový horší systém, ale co se dá dělat. Tak. Ježiš, teď ten kabel. Tam je. Jo, je to tam. Šroubky, to Ježíš, 7 hodin bude za chvilku. Jsem to nestrhnul, nebo špatný. No, snad ne. Tak výbojkos, nebo tu tam dáš na postráky. Ne, to tam nespadne tohle, která výbojkos. To tam dáš potom, se mi tam zajelo. Tak. Točit. To byly. Hej. Tak, to je vodič. Teď tam má být zapík. Jako nezapalí ti cigáro a takovouhle 150 W výbojku, jo. Je max, to je. Nublady do dvojky. Jo, tu sedůvku vám chci ještě ukázat, jak dopadla nakonec. Je úplně nová. Kde je ten šroubovaček? Je úplně nová ta sedůvka prostě. Nový plexisklo, krásnou výbojku, už mám 125W, 250W a potom ještě tu 70W. Ale potřebuju ty orgány na tu 250W, protože jsou špatný tam ty. Co tam půjde, jo, tady jde slumivky vlastně, do čtyřky to jde slumivky, tady propojím tady rovnou.
On se říká, že zapojení sodíkové výbojky je těžký. Já jsem to ze začátku měl taky těžký, ale potom, když jsem to znal, tak už to zapojeno je v pohodě. Ale bude o tom video. Bude video o zapojení sodíkové výbojky. Tak to, že on to na YouTube nikdo neudělal, tak co jako? Spousta lidí neví, jak ji zapojit, protože když jsem to nevěděl já, tak to neví spousta lidí určitě. Jsem si to naštudoval, ale potom bude videjko o tom. A ne, že se někdo bude opičit. Je fuj, jaká vazelína v tom ještě. To tak nesnáším, že když někdo natočí video, pak se druhej opičí. To je úplně strašný. To tam není hlutin, tam jdem na chvilku, ještě už mě to fakt štve. Ale tam, proč to nejde, když je to povolený? Čekat, já tam odpůjšel uvolat. Tam ta debilní bužívka, to tam nejde povolený. Ta čtyřka to bude neplomivka, tak ty ne, plomivky tady to bude 0 a tam bude ještě 0 z kondenzátoru. Poupravím, on se tam nevleze, ta dutinka totiž, jako čas. Dvojka je nula. Těma tam i tak nejde. Jak to tam nadspát? Ono se ty dřív žádný dutinky nebyly, to se všechno tam napájel cín a pak se tam zastrčilo do toho. Teďka už se to nedělá, protože lidi jsou líní, jak tam dají radši dutinku, nebo ji tam nedají vůbec, protože jsou nejlínější. Ten půjde sem. Ten s tím je zapojený, tak. Tady bude to plumitka. Já už jsem se, že to upadlo. Tak stůj už. Já tak nestáším magnetický šroubováky, který nefungují prostě, když ten šroubek, aby ti tam držel, ale potom, když to tam prostě pokusíš si nějak dát rukama, tak on ti ho to vezme, to se mi stalo u očka, to bylo strašný normálně. Jsem tady půl hodiny zápasil s jedným šroubem, no půl abych nekecal, tak čtvrt no. Čtvrt hodiny jsem tady zápasil s jedným šroubem, aby to tam prostě jsem dostal. To jsem si chtěl zajít na nákup ještě. Ať ten tam nejde nějak. No. No. Jsem to roztrhnul ještě. Krám jeden. Čo, ale tam fakt nejde. Tam nechce zalézt. Tam nám podložky a je to, co se dá dělat. Čiž já si chci ještě zajít na kus řeči, když tady nechci točit video celý den. Jaký tam patří, ten vlastně, že jo? Co si děláš, prvnil tam dál dlouhej. Patří tenhle kratoučkej. Ježišmarja.
tam. Tak. A za pol letí, tak se hejbe. Čekaj, já ho otočím trochu, on se hýbat už nebude. No je to, že tam propadlej totiž, tak proto se hejbe, parchant. Jou. To takhle natočím a on se nehne. Utáhnuje to. Tak, tohle je teď ten kondík, ten dá to jak, takhle nebo takhle, takhle. To já se vím, že to přeskřípnu, když to takhle bude. Tím hrbem už to nepřeskřík. To já jsem to měl dát trošku dál, ten zapalovač, aby nebyly ty kabely u toho hrbu tak hodně. To povolím a šoupnu a dál trochu. Ten můj půjde teda do té slakovnice. Ne, již kondenzátor patří sem vlastně. Jsem ho chtěl dávat sem, nevím proč. Co tam má být? Tam je ta tlumivka tady okolo, ne? Kdo tam vyříz závy, tak je jí blbec. Chtěl jsem zvědavý, jestli půjde, protože ten zapalovač myslím, že je špatný ten ten, ale nevím. A když je promáčkový, on, já jsem ho vyndal z jednoho velblouda tam, ale nevím, jestli je dobrý. Ale možná je, protože on tam byl jen jeden, tak asi to svítilo. Takže možná je dobrý. Tak fáza 0. Teď byl tady, tak. Je ten. Zelené šuté, už je kapel. Kovajdle tady jsem našel na zemi zrovna. Tam dám očko takhle. A ještě sakra, co to tam jistí. Tak. Půjde sem. Je, to musím dát podložku, ne to krátky. Nějakou železnou, hlavně ne tu. Tam tu mosaznou tam nevodí vůbec, ta mosazná. Jsou strašný ty mosazný podložky, mě se tady rozsypal, já jsem chtěl vzít magnet a prostě je pochytat, ale ne, ona se mi pochytla, ili tam ty, oni se mě pochytali jenom ty kovový, ty mosazný nic, to je strašný ten mosaz, když se to nechytne. Tak jsem tady musel sbírat rukama. A nikomu to nepřijel, se vám rozsypali mosazný podložky. To je říct patice. Tak. Jo, udělat nejdem. Svažen.
snažené víno červené. Já mám rád, rád snažené. Si děláš špatnou šroubu zbytečně. Zítra v 6 hodin. Vstup jedna lampa. Jo, vstup jedna lampa, jestli chcete na pozemek. Ale tak já nevím, že jsem tam tu slovku nic jim nechal. Krávěrec, se si o to říznu, ale... To je strašný svět, o ten velbloud, velký to jak prase, není to nikam dělat. Nejhorší velbloudi, to ty jak mají ten polohrb jenom prostě, jak se ta trubka nasouvá pod něj a ne do toho, to jsou úplně strašný lampy, no a je ten hrb mě furt od toho odpadával, ani si tam nešel strčit do toho ten kabel, jsem to chtěl dát na sloup. To neberte ty lampy, ty novější typy velbloudů, jak mají prostě ten herb jenom polovičku. To jsou strašné lampy úplně. Přestal jsem se z toho moc zbláznit. Ježiš. Větinku. Tak vypadnu z toho. Tady. To snad to bude vodit ta svorkovnice vůbec ještě. Vypadá už docela zašle. Jak to je v levo fáze, v pravo nula. Tady je tady, do toho je tady člověk. Tak svorkovnice, teďka to tu mluví v kapku. Tady jsou se taky ona odpadává. To je ta já nevím. To se to nevypadne jako tam toho. To já radši vezmu pásku a stáhnu jí páskou, protože já jinou nemám. Vzal tady ty pásky elektrika s tím a... To si děláš srandu, ne, krátká o kousek. To ne. To je na schvál. To si natne. A jí fakt nezapnu. Ruč si já, už taky. Stáhnu klasickou. Tady nemám už jinou. Bude poslední dvě. Snad se to nerozpadne. Tahle ta tlumivka je taky z nějakého, to je z kufru tahle tlumivka, takže možná proto je tak prověštěná. To se rovnou páskou jste teplý nedostavil pozdou. Takhle jako, aspoň to nevypadne. To je jako na dva šrouby? Snad ne.
Asi jo, no. Dám podložku, aspoň, aby to nevypadlo. Jinak už se těším na Lamparty do Letovic. Schválně napište dolů do komentářů, kdo z vás pojede na Lamparty do Letovic. Jsem fakt zvědavej. Co jde? Ahej, ahoj. Dneska hrajou dobře. A něco jde, a něco jde, a hej, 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 a hej. No šetřej všechno, co šetřej jak můžou. Nechápu, tady to zavařej a tady ty nemůžou. Tady to musí prostě vejít takhle. Krát pro zvost. Co se mě stalo, že jsem to dával na stůl, on mi vypadnul. To bylo strašný. Tady a něco ne, a hej, a hej, a hej, a hej, a hej, a hej, a tady nejde. Je velká, tady nemám. Jo, že by. A je tady nějaká, ale... Čili to tam taky nepůjde, jasně, to je možná šroubkem. To není matkou, ale je to tím šroubkem. Že to je tím šroubem, on nemá závit. Tak ho má jako i zatrhlej, no. To jde blbě, proto. To je strašně, to nejde. Ježíš, 7 hodin, já si chci zajít na kus řeči ještě a... Ach jo. Jste jim už tvácné s tím matkou jednou zase. Ten čas letí jak blázen. Když jsem ve škole, jak to vůbec neutíká, tečka jo. Prázdniny utekly hodně, tohle fakt. Tohle to je předřadní složení, jako ještě to musím zapojit. Tak to je, tam je 235, jo. Tak, předřadník teda složen ještě zapojit.
prostě ten Vrvut tady to je. Ach jo. Jo, kde to tam dál. Tam koukám, že byl zatržený šroub, tak to nepodařilo se odvrtat, tak tam dal radši Vrut. Je řešení, fakt. Jo, to není utáhnout, nejde. To dopadne, že tady budou dva Vruty. No, ale dělal jsem tam zbytečně. Fáze, tento. Takhle, snad pokud není vadný zapovačený do tlumivka, to by mělo být v pořádku. Znáte ještě udělám detail, jak se to krásně podařilo vylaštit. No, krásný fakt úplně. Ej, zapalovač, takhle. Tlumivka, kondenzátor, nápis Tesla nezmizel. A svorkovnice, tam jsou ještě ty uchyty. Tak teďka tam dáme ty... Ježiši Maria, já jsem to nebyl, já jsem tam nedal. Ach jo, to se mi už jednou stalo. Ne, Ježiši Maria, to je podruhý už. Ach jo. To snad ne. Podruhý, jsem myslel, že se mi to stalo jednou a naposled. Jsem mi tam nedal. No, Ježiši, jak to tam patří takhle? Ježišmarja, já si tady musím udělat všude cedule, dávej pozor, co děláš, dej tam pacičky, co zavřeš. A... To se mi stalo, že jsem, jak to bylo, jsem zapojoval, ne, nezapojoval, co jsem to dělal. Teďka musím vzpomenout, něco jsem dělal, tak jsem tam něco zapomněl dát. Jo, jsem zapojoval rozvaděč, dával jsem tam kabel a prostě... A dával jsem tam kabel, ale nedal jsem si tam blbec průchodku. A potom jsem to měl zapojený a já jsem to musel rozpojit. Kvůli tomu, že jsem tam nedal průchodku. To bylo strašný. Úplně naschvál. No je to nějaká tráva ještě na to. Táhnout, teďka to trvá. Ach jo. A schvál prostě. Já jsem si říkal, že tam něco chybí, ale... Že mi tady bylo, když jsem se koukal, ale teďka mi to... Teďka už mi to docvaklo, co to je. Je to dobře, snad. Tak, slyši. Mně tam došla paměť, tak se to zastavilo na chvilku, když se někdo ptal, oč tady takový dlouhý střih. Slyši. Mně tam z video ještě z minula, když jsem tam natáčel tý zářivce. Jsem tam měl video prostě o té zářivce, jak jsem točil a prostě tam skočil nedostatek paměti nebo co tam bylo. Jsem to musel vymazat, jsem na to zapomněl úplně. Chvilku můžem vyzkoušet. To je ta výbojka, to je jen co oni se ty 150W první dělali. Nebo první se dělali takové velký, ale potom postupně jak začali šetřit, tak podívejte se.
Oboje dvoje jsou 150 W, tahle cesta je vzácnější, bože je větší, a tahle cesta to je méně vzácná, ale to už asi nepojede, protože je pěkně černá. Dám tuhle. Tady to je Československá ještě, že jo? Jo. Tohle je Československá, tahle je Česká už. Tak. Plexisklo, nebo jako... Jak já tady udělám vůbec, aby to stálo nějak? Počkej, to musím zareklovat, jako první, pak to nějak podstavím, aby se vám ukázal, jak to svítí. Ježiš, to je krávo už. Ne, on nech vykynu. Chuj, úplně si představu, jak by vypadá 400 W. Můj 30 určitě. To zapojený dobře. Jo je, tak. Tady chybí ta matička, ale to nevadí, on to jak jen tak neulízne. Tak. Nás a... Bude držet. No a teďka... Já to nějak naaranžuju, zadekuluju a pak vám ukážu, jak svítí, jestli bude svítit. Tak velblouda se mi nepovedlo nějak postavit ani opřít do ten svěrák, tak jsem ho prostě nechal v poloze leže a teďka si ho vyzkoušíme. Tady mám nachystáno. Tyjo, se bojím docela. Jede, probíjí. A probíjí. Plexis... Bzučí, zapalováč. Ten to plexisko prostě takhle dopadlo, no. A už se žaví. A je 150, kde bude svítit pěkně. Krásný velbloud. Krásně se koukneme dovnitř. Něco tam vidět je, malinka to, no. Tlumivka. Štítek bohužel je prostě k nepřečtení, no. Bohužel je k nepřečtení, co se dá dělat. No, už se žaví, no. Tak ji vypneme a ukážu sadovku. Nebo očkej, jak nechám běžet, necháme nažavit. Sadovky tady jsou takhle. To jen mám tu... To mi technické služby sundali a tady jen jsme tu 125W, se koukneme dovnitř, ale udělal jsem si prostě 125W ze 70W, protože dám tu konstrukci na to. Čket, já to vypnu a otevřu vám. Tak, takhle to vypadá, ta sadovka. Prostě jsem, ona nemá to, jak se toho dá říct, to podrazový panýlek, co má být prostě takhle, takhle tady má být ten odrazový panýlek přece, to stínítko, ale ono tady ho nemá. Hej, tlumivka prostě, svrkovnice není původní, ona měla být prostě přes celou, kde to je ten šroubek, tady je díra na šroubek, tam měla být přes celou tu, ta svrkovnice takhle, ale prostě, tak jsem dodal aspoň tuhle cihličku. Prostě kondenzát, to je prostě, vám to řeknu asi takhle, tutivá výbojka, to je fakt jednoduché zapojení. Svrkovnice, tlumivka, kondenzační kondenzátor. A výbojka. A výbojka je tady Tesla dokonce krásná, kterou jsem koupil na burze v Holicích. Takže doporučuji jezdit na burzu v Holicích, protože tam fakt prodávají krásné výbojky. Tahle tam mě stála, kolik? 5 korun. 5 korun mě stála a ještě jsem ji dostal se záručným listem a originál Tesla krabici. A jsou úplně nový, nepoužitý. Ten kabel jsem si tady takhle dal nějak takhle, aby prostě, aby to nějak vypadalo pěkně. No, ta tlumivka tady, to je taková... Taky prostě vorezla, už se s tím nedá nic dělat. Teď vám ukážu druhou sadovku. Tu mě sundavali technické služby, kterým fakt moc mega děkuju, že mi ji sundali. Jak zase vypnu, pak otevřu. Tak, tady to je zase klasická sadovka normální, 70W, to zase nejde. Akorát se liší od toho, že tady má prostě uchyt na kabel tady. Tady ho má zase, tady ho má. Prostě nevím, jak vás zvláštní, ale obě dva byly 70W.
má to novější plexisklo, protože původní bylo tohle, to je naprasklý, slepil jsem ho vteřiňákem, ale ten to byl původně bílý, takhle a ono, jak tam šlo UV záření, tak to se žloutlo. Je tam výbojka SHC, co to je, SHC 72 Tesla a je byla vyrobená made in Czech Republic, byla vyrobená v České republice. Ten to zase, sodíková výbojka to má jinak. Svorkovnice, tlumivka, kondenzační kondenzátor, zapalovač a výbojka. Toto má zase úplně jinak, ale bude video o zapojení sodíkové výbojky, protože se mě ptali, nevím, kdo mi to teďka psal na Instagramu, musel bych se podívat, a mě psal, jak se zapojuje sodíková výbojka, tak jsem tam napsal postup, ale prostě nevím, snad to nějak dopadlo, tak prostě budu akorát teďka točit video o zapojení sodíkové výbojky. Akorát ten zase nemá ten držáček. A tady ho má zase, to je taky divný. A tady tečku, tady mají oba dva, tady taky a tady taky. Zvláštní, no. Se přesunu na závěr, protože co bych vám ukázal sadovky. Akorát to plexisklo, no a tady mám dekl. Protože bude ještě další sadovka, která bude prostě originální. Tady ty si nechám, ale v Letovicích pořídím jinou zase. Tak, velblouk se nám už mezi tím, co jsme kecali o sadovce, krásně rozsvítil. Trochu se zahřál a fakt svítí pořádně, ten půjde někdy na sloup. Fakt krásně svítí. Neprobíjí, udělal jsem ho poctivě. Tak. Vypneme ho a přesuneme se na závěr, protože co by jsem vám o tom jako dál říkal. Červená se, kdy nezáře. A už zasíná. Chceme přesunout na závěr. Tak to bude z videa o Velbloudovi dneska už všechno. Velbloude už potřebovat nebudem. Velbloud půjde do skladu za ostatníma lampama. Tam najdu nějaký místo. Pokud by Velbloude někdo chtěl, tak může být váš. Protože je po renovaci prostě, tak může být váš. Je úplně novej, prostě krásnej. A prostě bych ho za nějakou rozumnou cenu prodal. A nebo vyměnil za nějakou jinou lampu, kterou už nemám. Teďka scháním převracečku 2x250W nebo 2x125, lepšího byla 2x250, tak když ji někdo prostě nabídne, může být velbloud třeba jeho, prostě, co. Potom kdyby někdo chtěl výbojky klidně, 150W klasicky Philipsky osramky, je jich dost, tu černou tu ne, tu vám nedám, tu vyhodím, a tak prostě můžou být klidně vaše, dám vám jich klidně 5, jich tam fakt tam mám asi nevím kolik. 30 výbojek tadyhle z těch, tady nikdy nezdělám 150W, akorát tadyhle z ty Tesly, ty nikdy nikomu nedám, protože ty jsou fakt vzácný, ty se nevědějí už jen tak takhle, no, prostě velbloud, ještě hřeje, pořádně, se divím, od se to strašně zahřívá, tak proto jsou tady ty otvory, aby se to chladilo taky, no, tak doufám, že se vám video líbilo, jestli se vám video líbilo, mě můžete dát like, po případě odběr, budu moc rád. A jako těšte se na další videa, protože budeme se mít další videa, je to v plánu fakt hodně. Mám tady plný seznam toho, co jako se bude točit, ale to vám říkat nebudu, protože pak to natočíte a já bych se po vás opičil a to ne. No tak nesnáším, prostě když natočí já třeba video nebo někdo a prostě ten druhej to natočí znova, to je strašný prostě, to nechápu, prostě nesnáším. No a velký poděkování patří technickým službám do Holic za to, že mě sundali tu sadovku a dali mě prostě kroužky a náhradní plexisko, takže fakt velký dík. No, tak to bude z videa všechno a čus.